tak to je druhá část našeho challengeu, tam je Duncan, šéf pro pneumatiku, kterou vytáhl z kanálu, než tam spadl. A teď ho pouští. Pneumatika jede, Duncan běží, to je strašný běh. Ano, už to jede. Radku, pustiu. Počkej, musím se dát do té řeky. Tak to nevím, jestli dáš. To až pak. Tam, dej to prostě k tomu. Ano, logika. Můžeme to pustit. A tady se, pane, pneumatika skutálí do řeky. Jo, tak tam je řeka. Jo, tady. Tak jo, jdem na to. Scorpio. Jo, Duncane, rozjeď to. Jeď. Challenge neúspěšný. Tak já jsem to trochu posral. Tak to pust ještě jednou. Ať aspoň dokončíme svůj první challenge, vole. To se ti řekne, píču. No, Duncan malé spadne. Duncan asi spadne. No, modlete se za něj. Ta prdele. Ty kurvo. Ale mě to asi nevpadá do toho stromu, vole. Neboj. To pálí do mě, já spadnu. Ano. A už to šplouchlo. Vidíte to? Jak to tam zajel, já to taky nevidím, protože tady jsou stromy. No to nevadí, vlastně to tam zajelo. Vole, nežduchej mě tam. Loučí se Duncan a Scorpio. Jo. Vole. Jo.